Takže čau lidi, vítám vás u nového videa z hry Brawl Stars a v dnešním videu si zahrajeme knockouty. Já asi vemu Barleyho. Já vemu taky někoho. Okay. Na koho mám nejméně trofej možno, nebo druhá, nevím. Asi ne. Ne, ten je špatnej na tom. Ukážu vám můj locker. Ukážu vám můj locker, tady mám Squeaka. Tady mám Shelly, Nitu, Brocka, El Prima, Barleyho, Poka. A prostě to si můžete už podívat sami. Padl mi Hank, ale ten mám natočený a ten vůbec nevadí. Protože mi padl hrozně moc dávno. A to vůbec nevadí a jdeme na hru. OK, spolu máme nějakého Barryho. Ještě, že jsi ho nevzal. Saka. Trošku se mi to seká. Mně ne trošku, mě se to seká. To vůbec nevadí, mě to teda vůbec nevadí. Protože stejně vyhrám. Ty kráso. Já si neumím trefit. Pojď na tu vodu, ne? Já nevím, kde je. Ne. On může házet na vodu. Kdo? Barry. Já vím. On je hrozně dobrý proti Angelovi. Agasta umře, takže pohoda jahoda. První win. Musíme dávat bacha, tam je na kotleta. Dává Adama docela. Pomoc! Koles tamhle. Mě taky dává. Ne, dobře, Barry. Videa budou vycházet každý den. Uvidím, jak to budu stíhat. Když tak budou vycházet buď ve 3, nebo... Prostě kdy budeme chtít. Jo, kdy budeme mít čas. Což v sobotu úplně ne. Jo, v sobotu třeba natočíme ani jedno video. Takže se budete muset těšit v neděli na nějaký video. No to taky ne. Já vlastně to jdem do kina. No. Takže ani v sobotu. Teda ani v neděli, pardon. Ani padl rare. Nějaký epic. Cože? Já jsem spal docela hodně. Kdybyste viděli bráchy Trophy Road. Mám ještě hodně vedlejších účtů. Dáme ještě kolik heráďo, tak. Já bych dal... Co jsou ty žvěkačky? Moje. Že byli na tom na radiátoru ve verandě. Jo, děkuji. No to nevím. Ale aby to mělo možná. Takže já bych zbral... Squeaka bych zkusil. Na něm žádný spinalo. To nevadí. Bracha jich má 2. Takže shut up. Já vím, že mám Máte štěstí, že to nevidíte ty ranky. Že vám je ty 3 proti dám. 3 mytiky. 2. Dáme ty 3. Sprout a Tata. Ta Jackie. To je Jackie, kterou jsem zabil. Můj brácha už to hraje nějaký ten týden.
Jak nějaký ten týden, nějaký ten rok spíš. Ale hodně pátků zpátky. To hraje hrozně moc dlouho. A mám Mika, já mám na mém hlavním účtě taky. Dípáš to plně. Easy. A já ještě se přeměnuju a kdybyste mě viděli v nějaký hře, tak hnedka pište do komentářů. Protože se budu jmenovat... To vidíte v podstatě v dalším videu. Ano. To je pro vás překvápko. Na YouTube kanále se jmenuju Brawl Memes a mám na obrazovce Legendary Brawlera a je to... si nepamatuji jméno. Ember. A to je v podstatě všechno. My pokusíme v tuhle hru teda vyhrát. Teda to auto Emil. A to dělá špatně. Ta auto Emil za Angela. A za Angela. That's crazy. Nevím, kde je ta Jackie. Oni jsou tam v pasti. Oni jsou tam v pasti, že jo. Ona se tam nemá, o tam teď nemá nějak dostat. OK, další, druhý easy win. Squeak. Možná si dneska otevřeme ještě asi jednu startu dropu. Se podívám. Ano. Tak se můžete podívat na questy. Dneska si splníme tady ty dva. OK, takže já bych dal asi další hru, co? A ty bych ji zkusil dát za El Primo! Pavlo! Jaký byl ten náš skvělý na tohle mapu. Bože, on... What the hell? Snad to vyhrajem. Jo, to bude easy. OK. Jsem se koukal teďkom bráchovi, je tam 2 diamondi a 1 silver. Myslím, že jo, nebo to jsou asi 3 diamondy. Ne, 2. Protože ten Angel je silver. Ne, Mortis je silver. Jo. Ne! Angelo versus Angelo. Potřeba by po mně ten Mortis stal. Šel. Tak to nešlo. Bro, that's crazy. To teda. Mám ulti. To mě neskočím jak El Primo. Ty jsi El Primo. A jo. Punch. Dad is home. Ten Mortis jinak si myslel. Na mě chudák nemá. Hahaha. A my tak asi trošku to máme prohraný. A to vůbec nevadí. Vůbec nevadí. To jsem měl akorda. To by bylo pro všechno tady tomu videu. Já myslím, že by tohle mohlo stačit. Když tak do komentáře napište, jestli chcete další díle z Brawl Stars. A dávejte lajky a subscribe. Čau.